Říkáme na sebe to složně vyplo, že jo. Je to různé malování, tak tady to bude různé malování 2. Na toho člověka nekoukejte, ten se mi prostě nepovede ta holka. Koukejte spíš na to oklázky. A jediné, co by se na ty holce povedlo, je teda to oko. Gumičku. Teď máme gumu. Tak mám.